Každý jistě ví, k čemu v zimě slouží sněhové řetězy a že jízda po zasněžené vozovce je bez nich, zvláště v horských oblastech, často nezbytná. AZ Pneu vám přináší hned dva druhy řetězů. Ocelové řetězy Pevac a textilní řetězy Autosok. Každý typ má své výhody i nevýhody. Ocelové řetězy díky masivní oceli dosahují vyšší životnosti, nevadí jim ani jízda po asfaltu, kde u textilních řetězů již dochází k vyššímu opotřebení. Textilní řetězy jsou šetrnější nejen k životnímu prostředí, ale i k pneumatice či hliníkovému disku. Nehrozí zde jeho poškrábání. Tyto autoponožky se dají po použití prát v pračce a působí při jízdě mnohem menší hluk. Největší výhodou textilních řetězů je však jejich nasazování. Na pneumatiku se v podstatě navlékají, sami se jízdou vycentrují a práce je hotová za pár minut, což je výhodou obzvláště v mrazivém počasí. Dostatečná přilnavost je zajištěna díky dokonale elastickému textilnímu materiálu s hrubým vzorem a ochlupenými vlákny, které vytvářejí tenkou vodní vrstvu. Jak ocelové, tak textilní řetězy byste měli nasazovat na hnací nápravu. Rovněž rychlost jízdy se sněhovým řetězem by neměla převýšit 50 km za hodinu. AZ Pneu nabízí tyto typy ocelových řetězů. Ocelový řetěz SMX s automatickým dopínáním, ocelový řetěz Snox se skrytou technologií napínání řetězu i u zamykání vratné pružiny, sportovní řetěz s automatickým dopínáním pro vozy SUV, řetěz XMB pro minimální prostory v podbězích, ocelový řetěz XMR montovatelný bez popojíždění a zesílený sněhový řetěz XMR V4x4 vhodný pro offroadová vozidla. Ocelové sněhové řetězy Pevac a textilní sněhové řetězy Autosok. Se sněhovými řetězy na pneumatikách od AZ Pneu je zima bezradná.